jsem aktivista generace Identity a rád bych se jménem této organizace vyjádřil k proběhlé debatě ohledně imigrace, která proběhla na České televizi v pořadě pana Moravce. Nejprve bych se rád vyjádřil k tomu, jaká je vlastně pozice České televize, respektive jaká by pozice měla být České televize. Česká televize je veřejnoprávní televize a jako taková by naopak oproti soukromým televizím měla nabízet prostor pro diskuze a tím myslím, že na určité téma by zde měli být pozváni určití řečníci, kteří se názorově rozcházejí a na základě jejich argumentace bychom my, voliči, měli vybírat, který názor je správný, respektive který nám je bližší a z této diskuze bychom měli udělat rozuzlení, naše osobní rozuzlení. Pokud jsme sledovali tuhle debatu, tak zde byli pozváni tři ideologicky naprosto stejní řečníci. Takže je jednoznačné, že Česká televize selhala, nesplnila svoji roli veřejnoprávní televize. To by se dalo pochopit, kdyby se to stalo jednou. My všichni víme, že to nebylo poprvé a že je to neustále. Veřejnoprávní televize neplní demokratickou, nějaký demokratický médium, který by nám nabízelo rozdílné názory, rozdílné ideologie, mezi kterými bychom mohli vybírat, ale naopak Česká televize šíří propagandu do našich hlav a pokud tomu tak je, tak já si myslím, že prvním krokem, srozumitelným a jasným krokem by mělo být, že vedení České televize by za to mělo nést následky a pokud něco takového není možné, nebo by se to uskutečnilo, ale stejně by to nepomohlo, tak je na čase začít přemýšlet nad tím, že veřejnoprávní televize by se měla zrušit. Protože jestliže neplní naší úlohu a jestliže ji platíme my všichni z daní, tak my ji přece nepotřebujeme, když neplní svoji roli. Je to stejné, jako kdyby jsme my v zaměstnání neplnili to, co máme, tak asi se s náma nikdo bavit nebude. Takže nevidím důvod, proč by se měl v téhle době používat jakýsi dvojí metr, kdy někdo může, někdo nemůže. Jenom na základě toho, že jedna televize je pro tu propagandu evidentně nezbytná. A druhou věcí, kterou bych se chtěl zabývat, je především ta část ohledně toho, co bylo vyřčeno. Řečníci, kteří jste byli pozvaní, byl pan Halík. Já si myslím, že pana Halíka asi není třeba představovat, všichni víme, kdo je zač. Já si myslím, že tenhle člověk bude při příštích prezidentských volbách kandidovat na prezidenta, čemuž mi nasvědčuje především to, že přestože je naprosto bezvýznamná osoba, která není nikam zvolená, pouze je v čele, tuším, Křesťanské akademie, tak se mu dostává až pozoruhodné mediální pozornosti a prostoru. Přestože pan Halík z mého pohledu šíří nesmysly, většina národa ho nemá ráda, tak přesto je stále protlačován, z čehož vyvozuju, že to bude kandidát na příštího prezidenta a já pevně věřím a doufám, že všichni mu to spočítáme a dáme mu jasně najevo, že tudy, tak jak to vede on, cesta nevede. Dalším řečníkem byl pan Hartl, kde pravděpodobně tedy zklamu, skutečně netuším, o koho se jedná, ani jsem se to neskoušel nějak zjišťovat. Já si myslím, že pan Hartl bude nějaká prapodivná figurka. Skutečně netuším, kdo Česká televize vyhrabala, protože to musíte procházet s nějakýma bažinama, stokama, bahnem hodně dlouho, abyste něco takovýhleho sebrali. A hned se dostanu k tomu, proč si tak myslím. Pan Hartl zde zmínil, že referendum o imigraci je nepřístojné a tohle především proto, že by mohlo dopadnout negativně. Trošku mi to připomíná, jestli si pamatujete například jedné země, která hlasovala ohledně Lisabonské smlouvy a v tom referendum se vyjádřila hned několikrát se vyjádřila, že ne, ale přesto ta země hlasovala tak dlouho, dokud v referendum nakonec to ano neodhlasovali. Tak to si myslím, že se asi shodneme o tom, že tohle demokracie skutečně není, tohle referendum skutečně není a také se asi pravděpodobně shodneme na tom, že v demokracii by referendum mělo hrát primární roli, protože dává prostor občanům k vyjádření se. Takže si myslím, že jestli něco může rozuzlit
tu současnou spor o tom, jestli masovou imigraci ano nebo ne, tak je to právě referendum. A jestliže pan Hartl popírá tak základní právo občanů na to vyjádřit se k této budoucnosti nebo k této záležitosti, tak si myslím, že by bylo nejlepší, kdyby pan Hartl odcestoval někam do nějaký demokratičtější země, kde se mu to bude líbit a zdát lepší. Myslím si, že pro něj to bude určitě podle toho, co řekl USA, tam by si mohl rozumět a uplatnit se i se svými názory. Pan Hartl zde také prohlásil, že jsme až nepřirozeně etnicky homogenní. To už je opravdu naprostá zhovadilost. Víte, po celé staletí, po celou historii evropskou bylo naopak standardní a naprosto přirozené, že národy etnicky homogenní byly. Kdyby národy etnicky homogenní nebyly, tak pan Hartl by dnes pravděpodobně nemluvil česky, ale dorozumíval by se nějakýma skřekama nebo něčím takovým. Protože etnická homogenita byla to, co vytváří naši kulturu, co vytvořilo naše tradice, vytvořilo to náš jazyk. A v neposlední řadě byla to i etnická homogenita, kdo právě stvořil demokracii a třeba i tu svobodu slova, které se jemu dostává. Bohužel nám se teda nedostává, ale to už bych odbočoval trošku jinam. Takže tady je zcela evidentní, že pan Hartl vůbec neví, co se děje, nebo absolutně nehodlá respektovat ty základní demokratické principy. Pak zde byl další řečník, byl to pan Švejnar. Pan Švejnar je neúspěšný kandidát na prezidenta. Nevím, jestli to bude zkoušet i příště, pokud ano, tak se bohužel asi se zlou potáže opět. Pan Švejnar je ekonom, já netuším, co konkrétně tedy on analyzuje, nebo tak podobně, možná to bude jeden z těch, co nás neustále přesvědčuje o tom, že už příští rok se budeme mít líp. On se to stále sice děje, ale to nám nevadí. Pan Švejnar ovšem zde prohlásil něco, s čím já plně souhlasím. A to, že naše populace stárne a to, že náš národ vymírá. To jsou dvě fakta, které by bylo špatné zpochybňovat. Na druhou stranu, pan Švejnar jako ekonom asi zapomněl zmínit důležitou podstatu. A to, že téměř milion lidí je na hranici chudoby a podobný počet čelí exekucím a je v osobních bankrotech. Já si myslím, že místo imigrantů bychom měli řešit tuhletu záležitost. Přece jenom si milion lidí nemůže pořídit rodinu, protože by je to dostalo do ještě větších existenčních problémů. A já si myslím, že my bychom se měli postarat o tyhle lidi a měli bychom jim zaručit to, že si můžou tu rodinu dovolit a že můžou přinést nějaký přirozený populační růst do naší země a tím oddálit tu stagnaci populační, co nás v budoucnosti čeká. Určitě to nejsou imigranti. Já se vrátím ještě k panu Halíkovi, který zde pronesl takové zvláštní spojení jako morální povinnost. Nebudu se zabývat tím, že z hlediska morální povinností s ohledem k imigraci je určitě to imigranty nepřijímat už jenom z toho pohledu, že naši předci proti tomu bojovali, umírali a ta zem, po který chodíme, vsakovala tisíce krve. Takže jestli je něco morální povinnost, tak to je zlížet našim předkům jako k moudrým lidem, kteří vybudovali naši civilizaci a určitě bychom to neměli tohleto podkopávat, ničit a nebo potom takhle šlapat, jako to dělá pan Halík a ještě si k tomu půjčovat takovéhle větné spojení. Druhá věc je, že si pamatuju, když konflikt v Sýrii byl v počátcích, tak zde byla určitá mediální mystifikace, která ty syrský rebely líčila jako určité svobodomyslné jedince, kteří bojují za demokracii, za lidské práva a takové další nesmysly. My už dneska víme, že to bylo všechno lež. Víme to, protože vidíme, co se v Sýrii, v Iráku a v dalších zemích děje a víme, kdo tuhle válku od počátku podněcoval. A byla to Amerika a je pozoruhodné, že pan Halík, takový, dalo by se říct, ideologický přítel Karla Schwarzenberga, byli jedni z těch lidí, co tvrdili, že Assad je diktátor a že Sýrie by měla být humanitárně bombardována a mnoho dalších nesmyslů. Kdybychom se na to podívali objektivně, tak
pokud by se naplnily slova, které říkal pan Halík, Schwarzenberg a mnoho dalších politiků a především politiků na západě a v Americe, tak by v Sýrii dnes byl jenom jeden stát a to by nebyl Asadův stát a Asadův režim, ale byl by to islámský stát, který by tam v současnosti vládl. Takže vidíme, že pokud dneska ze Sýrie někdo prchá, tak to není důsledek toho, že by Asad byl nějaký tyran, ale je to důsledek toho, že tyhle ty lidé od začátku podporovali vahábisty, teroristy. Přesně ty stejné lidi, proti kterým USA tady 11 let válčila, zabila 100 000 nevinných lidí, ale přesto ty samé v tomhle syrském konfliktu podporovali. Jenom protože se jim to hodilo. A pokud nás sledujete a sledujete naše prohlášení, tak jsme od začátku upozorňovali na to, jak tenhle syrský konflikt skončí, pokud Amerika a Západ bude nadále podporovat vahábisty. A skončil přesně tak, jak jsme říkali. Zničená Sýrie, tisíce mrtvých nevinných lidí a to nejhlavnější, co jsme říkali, imigrace. A vidíme, že imigrace úzce souvisí s tím, jak se chová Západ například na tom Blízkém východě nebo i v Africe a v dalších zemích. Vidíme, že třeba pokud tedy mluvíme o té morální povinnosti, především zabraňovat válkám a ne je podněcovat. Pak by nebyl důvod, aby lidé, kteří svoji zemi milují, a já zde v Praze znám několik Syřanů a oni tu svoji zemi skutečně milují a nikdy by za normálních okolností tu zemi neopustilo, tak je třeba si zkrátka prostě připustit, že pan Halík si kálí do svý pusy, protože je pokrytec a je to především on a mnoho dalších, kteří za ten současný konflikt v Sýrii může a kdo může za to, že není někdo prchá ze Sýrie, Iráku a dalších zemí. Já bych na úplný závěr zmínil, že naše pozice je jasná. My žádné imigranty přijímat nechceme a myslíme si, že pokud by je měl někdo za současného stavu přijímat, protože věříme, že to, co se stalo v Sýrii, není správné a měl by těm lidem někdo pomoci, tak je to Západ, ale není to Evropa. Není to Evropa, zcela určitě to není Evropa. Evropa nic nezaměnila. Je to Amerika, která to podněcovala. Takže Amerika by měla na své vlastní náklady obnovit infrastrukturu Sýrie, měla by odškodit na obyvatele a pokud, a dočasně, je to nevyhnutelné, by měla právě Amerika přijímat imigranty ze Sýrie, měla by se o ně postarat a měla by jim zabezpečit komfort, kterým se jim v Sýrii dopřával předtím, než podporovali tady ty teroristy v teroristy v Sýrii. Dále bych se rád ještě vyjádřil k tomu, že není možné neustále hasit problémy tím, že pokud je někde válka, tak přijmeme ty imigranty my. Ne, takhle už to dál nejde. Musíme se zamyslet nad těma příčinama a říct jednoznačně, Západ a především Amerika nese vinu nad tím, že probíhá imigrace z Blízkého východu do Evropy. A na úplný závěr bych panu Halíkovi, který je údajně teolog, chtěl ukázat jednu knížku, jmenuje se Úpadek a pád Římské říše, napsal ji Edward Gibbon. A zde je popsáno přesně to, pokud se budeme chovat nadále tak, jak skončíme. Takže vřelej doporučuji vám a především panu Halíkovi, aby se jí přečetl a udělal z toho patřičný závěr. Děkuju vám a zase někdy.